přišle tolik. Je to úžasný, děje se nám fakt radost. Dovolte teď, abych vám představila sbor Anici Gaudete, který nedávno získal na zahradě písní v Praze Zlaté pásmo a mnoho dalších ocenění. A víte proč se nám tak daří? Protože máme skvělý tým pod vedením Tomáše Pospíšila. A dále naše týmu je Lucka Jarešová, Jana Lišková-Klochová a Romča Císařová. Víte, ti, co to nevidí, neví, tak Tomáš slíbil, že když vyhrajeme, tak si veme jako před mašličku. Takže Tomáši, máš tady mašličku a na stříbrném podnose. Jo, sáska je sáska, takže Aničko, ty mi ji připneš, ano? Nemůžeš ji připnout dozadu třeba? Ne. To mě vypadat jako blbec, jo? Domino, cantico un nuovo, cantate Domino, oh mister.
paní Navrátilovou, paní Suchánkovou a paní Galičkovou.
ale máme se ještě hodně učit. No a abychom to už nezdržovali, Juventus Gaude a Okáče Skáčo. Thank you.
přiložila do pece tři polena, při té práci spálila si hlouba oka kolena. Černookou kudrnatou káču.